tak nám to vítání jara, tentokrát v Srbsku, pěkně začalo. Leje a leje a leje. V Resavské jeskyni, která je největším jeskynním systémem v Srbsku, na nás déšť nemohl. Toto je světelná mapa jeskyně. Jsou na ní vyznačené celkem 3 kilometry podzemních chodeb. Jeskyně v roce 1962 náhodně objevili místní pastevci. Pro veřejnost je otevřeno 800 metrů s celkem 2800 metrů prozkoumaných chodeb. Jsou to celkem 2 patra ze 3. Kde ty krávníky mají tvár morských korálů? První památkou, kterou jsme si v Srbsku prohlédli, byl klášter Menasija. A nebo také Resava. Během 5 století osmanské vlády byl klášter několikrát opuštěn a zničen. Dnes je z Resavy ženský pravoslavný klášter. Je ve velmi dobré kondici. Hotel Vrbak v Novém Sadu, kde jsme strávili první 3 noci, byl také ve velmi dobré kondici. Bohužel jen na první pohled. V některých koupelnách totiž bujala plíseň. Nejvíce to odnesli Věra s Láďou. A leje, a leje, a leje. Tentokrát při návštěvě kláštera Žiča. Klášter v roce 1999 bombardovali jednotky NATO. Dnes patří klášter mezi největší v Srbsku. Někdo si koupil jako suvenýr knihu o klášteře, zarámovaný obrázek, či něco jiného. Oldova vzpomínka na klášter neměla chybu. To se ta paní jeho má, viď? A co to je, Oldo? Rakia. Je palenka z vína. Mešní rakia? To je mešní. Palenka z vína. Jako dnešní nebo mešní? Mešní nebo mešní. To jsem si připomněl, já k tomu přirovnal. Historické památky jsou úžasná věc, ale turistika je turistika. Dana tentokrát nechala svého turistického manžela doma. A tak mu alespoň věnovala videopozdrav. Rudánku, co děláš? My se máme dobře. Měl jsi jet s náma. Stoupáme na hrad Maglič. Marta přitom ještě stačí fotit kytičky. Také Miloš rád fotí květiny. To je naše růžička Jana. Hrad Maglič založili ve 13. století. Srbsky se řekne Mlha Maglič. Od roku 1979 je hrad zařazený na seznamu památek mimořádného významu. Další klášter, tentokrát Studenica. Je považovaný za hlavní srbský klášter. Opevněný kruhový klášter o průměru cca 115 metrů je zasvěcený na nebevzetí nejsvětější Panny Marie. Tomu říkám Chrám Boží. Po Panně Marii je pojmenovaný jeden ze 3 klášterních kostelů. Klášter má pohnutou historii. Po podrobení Srbska osmanskými Turky v roce 1459 klášter několikrát napadli a vykradli. Na počátku 17. století klášter vyhořel. Během 5. rakousko-turecké války v letech 1683
až 1699 byl klášter znovu zapálen a vykraden. 9. května 2017 byla na programu hřebenovka v pohoří Kopanoik. Kopanoik je známý jako Hora Slunce po téměř 200 slunečních dní v roce. Při naší túře to ale neplatilo. Konečně začalo svítit sluníčko. Že by jen na té statistice přeci jenom něco bylo? Tady je vidět, kdo má dobré srdce. Aneb věrný průvodce dostal zaslouženou odměnu. Řidič ten tvrdej chleba má, zpívá Ladislav Vodička v jedné ze svých písniček. Na této silnici to platilo dvojnásob. Projeli jsme s odřenýma ušima. Později však bylo mnohem hůř. Na programu je klášter Černá řeka. Klášter ze 13. století patří mezi nejcennější srbské skalní kláštery. Historie tohoto skalního kláštera se píše od 13. století. V 17. století tu došla nějaká skupina, která tu je doteď, zase jsem mu nerozuměl úplně všechno. A že vlastně od té doby mají, že je ten kostel vevnitř, zasvěcený svatému Petru, a že tam jsou úkony a že se věří, že to pomáhá od bolestí, od nemocí a od neléčených. Když se úraz špatně léčí, přijde se, políbí se ty úkony a pomůže. V roce 2009 museli klášter zavřít. Pravoslavná církev tam totiž provozovala odvykací středisko pro drogově závislé. Jak napsal portál i dnes, mniši mlátili pacienty lopatou, byli do hlavy a do obličeje boxerem a kopali často až do bezvědomí. Podle pověsti pomáhá návštěva klášterního kostela od nemocí a bolestí. Návštěvníci se ale musí v kostele pomodlit a pokřižovat. Nejdu svatýho amen na zde. Tak, jsme se pokřižovali, jestli je to. Z kláštera nás autobus převezl do pohoří Zlatibor. V každém případě je to tu hezký. Opravdu to tady bylo hezké. Nejvyšší hora, Torník, je 1496 metrů vysoká. Hezký zadečky, viď? Nemuseli jsme se tak drápat na žádné krpály a na fotkách na památku jsme svěží jak rybičky. Plánu jsme měli návštěvu dřevěné vesnice Drvengrad. Jenže nás předběhli filmaři, takže bylo zavřeno. Pravoslavný kostel, zasvěcený svatému Sávovi, byl naštěstí otevřený. Při návštěvě umělé vesnice Drvengrad jsme si koupili něco do sebe a také něco na sebe. Je, ale Jiří, mě to slyší. No. Já barety nosím. No. Emočky. Já se ho vemnou. Já už ho mám koupený. Já jsem na čajtice. Jana s Maruškou sbírají síly před krátkým vstupem na horu Torník v pohoří Zlatibor. Zlatibor je první a nejstarší turistické centrum v Srbsku. Hubu si můžu rozbít, ale objektiv ne. To jsou prachy. A dokumentace. V oblasti Zlatiboru se vyskytuje 144 druhů sladkovodní řas, 960 druhů rostlin, 256 druhů hmyzu, 14 druhů obojživelníků, 150 druhů ptáků a 54 druhů savců.
Mezi vzácné živočichy patří řecká žába, síkora parukářka, včelojed lesní, vydra, vlk a liška. Nastal čas na sestup. A ještě vrcholové foto. To je nádherná fotka. Počkej, tam někdo přijde. No. To je dřina, než jsme to vyšli, viď? Ale ty to říkáš tak, jako kdyby to nebyla pravda. Ne, to... Počkej, já musím se teda vyjít. Ještě jedno děvče. Kním, jo, kním. Předposlední túru máme za sebou. Vracíme se do civilizace. A po čem se Láďovi nejvíc stýskalo? Já svým budím českým kolegou penzistou. Co by kamenem dohodil, je od našeho hotelu ve Zlatiboru Zlatiborské jezero. Je jedním z mnoha jezer v Národním parku Tara. V minulosti tudy vedla obchodní stezka. Připomíná jí socha plně naloženého osla. Idylickou atmosféru jezeru si přišel vychutnat i náš František. Kdyby jen tušil, co nás zítra čeká. Vše začalo v pohoří Tara. Na zdejších horských silnicích je nákladák v proti směru nad Brvem. Nakonec se vše podařilo. Jenže náš autobus si postavil hlavu. Zablokovali se mu brzdy. Mezitím stačil projet další nákladák. A brzdy trucovaly dál. Na řadu přišel přítel na telefonu. Když to odbrzdíš, tak to syčí. A vedle toho je takový nějaký malý cecek, z kterého furt syčí vzduch ze spoda. No nechce to odbrzdit, nevím co s tím. Nakonec z Karlových Varů kolegové řidiči poradili, aby pořádně zabouchal na vzduchové potrubí se zaseklým ventilem. A mohli jsme nastoupit a jet dál. Čeká nás poslední túra na vrchol Galaik v Národním parku Tara. Na vrchol vyrazili jen ti stateční. Místy se totiž lezlo po čtyřech. Hedvíko, úsměv. No, to teda fakt nevím, jestli to mám zapotřebí. V mých letech se tady škrábat. Mezi statečné mimo jiné patřili Věra, Maruška, další Maruška a František. Na Galaiku byli mezi prvními. Vrcholové družstvo už se vrací zpátky. Ani Jana nepatří do starého života. No, to je vrcholovka. Výhled z Galaiku stál za tu námahu. I když jsme byli utahaní jako pes. Řečeno slovy dobrého vojáka Švejka, z hůru na Bělehrad. Na hlavě má holuba. Teďka půjdeme tady do areálu toho Kalemegdanu. To je společný název pro tu pevnost i ten park předtím. Kalemegdan je největší park v Bělehradě. Dominuje mu bělehradská pevnost. Tento most je z roku 1760. Součástí pevnosti je vojenské muzeum. Založil jej v roce 1878 jako jedno z prvních v Srbsku. Viděli jsme také děla z plzeňské Škodovky.
pevnost založili Keltové ve 4. století před naším letopočtem. Pevnost mimo jiné okupovali Turci. Během staletí se zde vystřídaly kultury typu keltská, římská, byzantská, slovanská, turecká a nyní opět slovanská. Turci definitivně opustili Kalemegdan v roce 1867. Jednou z dominant pevnosti je od roku 1928 socha vítěze. Z pevnosti se nabízí krásný pohled na soutok Dunaje a Sávy. Miloš v dobré kondici a ještě lepší náladě si to s námi míří do ulic Bělehradu. Poloha Bělehradu na křižovatce mezi západní a východní Evropou byla pro město vždy požehnání, ale také prokletí. Bylo totiž mnohokrát vyplněno a zničeno. V novodobé historii v roce 1999 město poničilo bombardování NATO. To nám, panečku, chutná. Hodujeme za peníze, které jsme ušetřili na vstupném do Drvengradu. Jako poslední byla na programu návštěva Petrovaradinské pevnosti u Nového sadu. Osmané museli pevnost vyklidit v roce 1691. Petrovaradin byl za dob Rakouska-Uherska opevněným městem. Hradby se dochovaly až do současnosti. Maruška a Olda, že by nové turistické manželství? Láďo, jak se líbil Láďům vejlet, jaký byl? Jaká? Úžasný. Děvčata krásná, hladná, chlast výborný. Milošku, jaký bylo Srbsko? Na podzim pojedeme. Výborný. Ale po druhý bych se nejala. Srbsko bylo úžasný, bylo to nádherný. Nelitujeme, že jsme se sem vydali. Překrásný. Rozšířili jsme si rozhledy, pohledy jsme nakoupili, máme nové zkušenosti, nové zážitky a těšíme se na další zájezd se Slovanem Karlovy Vary. Krásný. A sytý, jsem osytá teda toho.